Tak, zdarna, zdar, Volkvelery a Vejslandaři, vítejte, vítejte. Mně se to samozřejmě zase posledně podařilo nechat PS-ko, aby mi to po té hodině utlo v půlce věty. Pořád jsem si hlídal čas a potom jsem se rozpovídal a zapomněl jsem na to, že mi to bude končit. Že bohužel tahle platforma neumí nahrávat víc než maximálně hodinu. A jenom v rychlosti jsem chtěl říct, že tady mám teda svůj pětidomeček, protože to mám v tom svahu a nechtěl jsem mít tady ty pilony prostě, aby když bych to navázal jako na dvě platformy vedle sebe, aby to viselo ve vzduchu, tak jsem ho udělal jenom takhle jednoduše. Teď mě napadlo, protože já mám rád ty, já to dám jenom vystorovat, já mám rád ty bonusy. No, je to sice jako nesmysl samozřejmě, ale kytaru asi nemám, ta by sem šla líp do toho, že jo. Úplně nevím, v čem to je. Motor Resources Applies, to by mohlo být tady. V Appliance to není. Chairs. Hele, mám kytaru, super. Tak, no sice je to na té hnusné židli. Už je nesmysl. Si kejchnu. Tak, to fakt miluju, když mě šimrá v nose, že si chci kejchnout a místo toho jenom třikrát jakože zazývu. No, si teda jí dám takhle dost nesmyslně sem. Tady to bych chtěl něčím vyplnit. Že bych to nechal takhle. Dám si sem svoji sbírku časopisů. A to jsou... Displays. Protože samozřejmě kulturně vzdělávat se chceme a ještě možná rádio, že bych mu tady dal, ale mimo to bylo tady v tom. A můžu mít buď Appalachia nebo Classic. Pirátský už mi tam dokonce jde dát. Dobře. Nevím, co dělá pirátský rádio teda. Asi tam dám tu Appalachiu. Tak, to by bylo. Tady v rychlosti naházím. Dobře, a proč se neukazujou? Show. Sign. Jo, takhle už to chápu. Ha, tak. Kdyby někdo šel kolem a chtěl si číst nebo poslouchat rádio, tak může. Vypadá, že mám stlumený v nastavení zvuku a teď to už dělat nebudu, abych se tím nezdržoval. Jo, takže já si chci zahrát určitě. Lemmy popadne svojí baskytaru, no ona je to teda akustická španělka, nějaká obyčejná. A zachroptí overkill. Už mám bonus Well Tuned. Ještě jsem mohl dát Well Rested samozřejmě. Necháme ho schrupnout. Tamhle bylo teďka vidět, jak využívám toho grafického bugu a vedu ten
No s tím nejde pohnout teďka s tou kamerou. Vedu ten drát skrz tu zeď. Což se dělá tak, že generátor dáte za zeď. Zeď uděláte tak, aby jako byla postavená, že to jsou zeď se dveřma. Drát se protáhne ke konektoru skrz ty dveře, že jo, volně, a pak dáte změnit zeď na plnou a ten drát pak prochází skrz tu zeď. Jo, tady. Tady mi takhle vede. Vede kabel, tu kabel. Tady je konektor a když se zrovna nebudu zasekávat o to, tak generátor je daný tady. Tady za zdí a takhle kabel z něj vede do zdí. No. Dost povídání. Ještě mě napadlo, že bych mohl si podívat na jídlo. Něco vykukinguju. Nic nemám dobrý. Vyberu med. A směle vyrazím prohledávat mapu. Já jsem, a teď nevím, kam jsem posledně chtěl jít, říkal jsem... A byl jsem tady v té... Si musím zorientovat. Tady byly ty NPCčka. Jsem říkal, že pak jsou na ten quest. U scoutů jsem byl. Říkal jsem, že půjdu ještě do té Nuka Koli se podívat. Nebo byl jsem v té Nuka Koli, já si teďka nejsem jistý. Tam mě pak velice brzo zavede questová linka, tak možná tam teďka už chodit nebudu. A mohl bych jít ještě doprohledat v rámci toho forestu tuhle tu oblast. A začnu asi tady, protože normálně bych že jo, šel s tím questem na to letiště a pak se vrhnul tadyhle do města. Takže já to vezmu asi tadyhle od nádraží, vystřílím si tam zase ty zombíky, nebo oni to jsou skoro šedí, ale já jim říkám zombíky. A vlastně já říkám zombíci i těm Feral Ghoulum. Mimochodem informace o stavu hry teď asi před těma cca 10 minutama, když jsem to nahazoval, tak mi zase se zahryzlo načítání, když jsem se chtěl připojit, nebo když to dává, že hledá server a připojuje vás to do hry z toho úvodního menu. Tak mi to se zaseklo při tom načítání. Tak no a ve městě bude spousta věcí na prohledávání a lootování. Mimochodem, když zmiňuji lootování, začal jsem hrát zase Kingdom Come Deliverance a to se nedá. Já jsem asi 3 hodiny už zaseklej v té úplně první lokaci. Ještě jsem ani tomu tátovi, nebo spíš otčímovi, nepřines tu hlavici a tu záštitu, protože 3 hodiny tam běhám a lootuju kytky. Nedělám nic jiného, než lootuju kytky. A baví mě to. Ale samozřejmě to není nic asi, co by člověk chtěl nahrávat a dávat na YouTube. Na to jsou jiný kanály, kde spíš borci to jdou v té lineární rovině toho děje. Firecracker chci je? Můžu to zaměřit? A už. A tak dobrý no. Tak, Firecracker vykrekovali. Neskočím tam. Jo. Nejdou otevřít ty. To nejsou tojtojky, to jsou ty osobní protijaderný kryty. Scavenger.
Nebo ne, moment, ty by měly být modrý, ty kryty. Není to... Hele, nevím, nevím, teďka nic nerad bych kecal. No, tady v těch kůlnách někde se dalo najít Fusion Core jedno. Jenom takhle z hlavy nevím kde. A? Pak seš. Tady je ta námořní restaurace, Portsight Pub. Já vím, že tam někde seš, no, tak já si pro tebe dojdu. Lutujeme dřevo. Budu muset vymyslet nějakou lokaci, kam si dám ten kemp. A... aby to bylo na rovině, aby to tam bylo hezký. Aby mi to tam neničili žádný bubáci. Se to zaseklo. Danger už mám. Tady nikdo není. Kde jste tam? Si trhni nohu. Tady jako nic není, co bych mohl vykrást. No. Už jsou drsnější, už chtějí na dvě rány. Ale je pravda, že jsem neměl tu střelbu z toho concealmentu, ten bonus. Kašlu na tebe. Teď nazbírám nějaký mufrujty a jestli se mi to neskazí do konce té hoďky, tak bych si je pak šel zasadit do kempu. War Machine. Jo, to je ruská obdoba toho... Co ty seš zač? Ruská obdoba toho Liberty Prima. Jo, tady má týpek postavený ten... kemp. Dobře, no. Jenomže tady, moment, tímhle tím směrem přece byla ta... Já se teďka podívám na mapu. Tímhle tím směrem bylo ten... Jo, to je přesně, tomu jsem se chtěl vyhnout, aby mi to takhle nestálo ve vzduchu, no, tak borec se s tím nemazal. Postavil to tady. Jo, tam už vidím tu garáž. My bychom se mohli podívat, co prodává. No, plány nemá žádný, teda. Mě zajímalo, co tam má za tu... Samozřejmě, že to nemá zamklý. Tak, děkujeme. No, tady jsou ty dvě garáže. Si pamatuju, protože jsem je hodně lootoval. Byly tady nějaký pasti, teď nevím, jestli mini. Jo, hele, tady je past. Jo. A kdybych tam vlez, tak mě tohle z toho praští a sekne. Tak, podíváme se. Hele, vypadá to, že to není vybraný. A? No, blbě mačkám tlačítka, chtěl jsem předtím vyskočit. Dobře, no, tak jsem se odpálil. Vyléčím
tím jídlem. Jo, motmení omeleta. A to je asi tak celý. Tu radiaci si zatím na sobě nechám. Já mám pocit, že tady bude ještě jedna mina někde. Ne. Aha, máme Fusion Core. Samozřejmě jenom to třetinový, čtvrtinový, 25% má. Ale proč ne? A ty díly zatím brát nebudu, protože pak si udělám exkavátorku, tam mi přijde jakože lepší. Haltachtung. Bunsenův kahan. Nedalo se tady vlíst ještě někam do patra náhodou, jo? Ne. Jo, tady já jsem viděl, že tady toho by mělo být minimálně trošičku víc. Ale přijde mi, že je to tu vybraný. Žrádlo pro psy. Ale aluminiumka by se nějaká šikla. No, kde je ta druhá bouda? Tamhle nahoře. Jo, tady se dá vlíst nahoru. Máme dolčes, továrna na tu nachálku. Někdo mě někde vidí. A já nevím, kdo a kde. A nelíbí se mi to. Tady by měl být někde ten reaktor. Že bych si to nepamatoval. Tamhle už ho vidím. Zaběhneme k reaktoru. A je vybraný. No jo, no. Celý je to tu vybraný. To je ten problém, když hrajete na publiku, no. Furt se to nějak divně seká. Nevím, jestli je to problém toho PSK, nebo... myslím si, že připojením to nebude. Jako ono je to zadělaný i z druhé strany? Úplně nerozumím, když jsem to udělal, ne? Jo, ještě nahoře je závora, no tak už na to kašlu. Danger mám. Intruder. Identify yourself. 36 expíků. Tohle určitě chci, ty desky, tam jsou ty perka takový, že jo, do, z toho klipu. Pružinky, springs. No dál na to kašlu. Tak, tady je Mama Dolce. Už jedu 20 minut, jsem toho moc neudělal. Jsem se trošku zdržel v tom kempu, ale snad to nebylo tak dlouho. Jo. Tady je ten opakující se quest event, nebo jak se tomu říká. Feed the people. Že hledáte ty ingredience do jídla a
vyrábíte jídlo, pak jako odměnu dostanete jídlo. Což se... Aha, dobře. Což se v rámci toho survivalu hodí. Tak, čínský robotíci. Quest se nám nespustil, koukám. No, je švábik tady. A Dictol se hodí. Pointa je, a on je to vyzbíraný, koukám ty tuby s těma ingrediencema. Pointa je, že tady běháte, potom hledáte ty ingredience, nosíte to tady do výrobní linky a mezi tím na vás útočejí buď Fralgulové nebo ty robůtci, liberátoři. A pak z toho dostanete nějakou odměnu. A je dobrý na to jít ve víc lidech, nebo oni dost často jako přicházejí jiní hráči se připojit, protože ten bonus z toho, tady do toho se to hází, je fajn. No. Nicméně... Chce menu? Asi ne. To je jako všechno? To tady nic jiného nebylo? To bylo něco Ivory. Jo. To je ten mod. Dobře, no. Jo, moment, tady je vlastně ten čínský kryt, jestli si vzpomínám dobře. Buď je tady, nebo někde kus dál. Já myslím, že je tady u té fabriky. Proto možná tady je tolik těch liberátorů, že tady měli základnu čínští agenti. Sroubky. Tady manažer ID card, ale nevím, jestli je to ta karta, co já potřebuji, abych se tam dostal. Ty dva, musel Inger, to asi nechci, dva, tři roky, co jsem to hrál naposledy, moc nepamatuju. Kudy se dostanu na druhou stranu, tady by měl být východ, ne? Jo, tady je díra ve zdi, jasně. Jo, super, už to vidím. Tady někde to, jednou z těch rour se tam dalo vlíst, jo, vypadá to, že tady. A super.
Pamatuju si to. Tak. Jo, takže ten manažer byl čínský agent, teda co tady dělal. Doufám, že mi tam agenti teda nechali spoustu věcí, které budu moc ukrást. Protože to je hlavní smysl téhle hry, všechno odníst a ukrást. A vyskrepovat. Tady další ten hatch. Poklop. Detektiv. Jožiš, ona tam ještě jedna ta tureta. Znova napiju vody. No, ten Sweet Water Special Blend, tyjo, už mu docházela životnost, no. Ta voda teda moc neléčí. Tak si šlehnu jeden stimpak, mám jich stejně hromadu. To neukazuje, kolik mi to vyléčí na tom health baru. Já bych hlavně mohl zhasnout, abych nesvítil přímo do těch senzorů, ne? Ha. Musím si dávat pozor na ty turety, ty mě vůbec nenapadlo, že tady budou tyhle ty machine gun turety ve stropě. A přepravka na zeleninu. Skočím dolů, jsou tam dveře, ale já nevím, abych si nezlámal nohy. Já o tom miluju tyhle ty kryty tady. No to nenahekuju. Minu nepotřebuju. Tak, budem zkouknout dolů, co tady mají. Jmenuje se to nějak vůbec ten kryt? Ne, ten nemá na mapě ani označení, to je parádní. Tak tajnej. Dobře. Přišlo. Že mě zaměřila zase nějaká tureta. Teda ale jako dostávám těžce jako. Ještě tady někde chodí jeden.
No. Jo, super, takže to je ten blok, jak jsem tady mohl jít doprava. Tady dveře ještě. Se asi zase radši vyléčím ještě. Radovejů mám kolik? Deletnutých 5. No, tohle patro snad ještě nemám úplně. Prošli, nebo jo. Přišlo, že tady bych mohl ještě. Ne, tady se nedá jít. No, ale tady je něco. Jo, jasně, sněte jdu. Moment. Není to ta mama Dolče? Podle tý... Schválně, co se stane, nebo co je tam dole, když půjdu. Přiznám se, že už si to úplně nepamatuju. Tady ještě bych mohl do podlahy. Tak tady čínský agenti bivakovali. Čínský zlatý hodinky. Jsem už prohledával. Ztrácím přehled, co jsem tady prozkoumal a co ne. Myslím si, že tady to je celý. Tak půjdem dolů. 34 minut jedu. A tamhle vidím... Máš kritikálník. No, když on tam pochoduje. Nice. Dobrý, podle zvuku bych řekl, že jsem je tady všechny vyřadil, ty robůtky. Jasně, tady měli odposlechy nějaký. A na každýho složku. Stříbro možná budu potřebovat časem taky. Psycho, to se prodá. Podíváme se, co je tady Hans v tom v toolboxu, nebo jak tomu říkají. Samý dobrý věci. A tam jsem někde zahlíd Nuka Colu Quantum svítit.
Bobby piny, výborně. Kde to bylo? Čekat, šel jsem. Tamhle už ji vidím. Tak, abych něco neminul ovšem. A radši projdu víckrát, než něco vynechat. Že to se tady větví. Mají to pěkně velký. Kakula kvantum samozřejmě chceme. Okej. Dobře, a tady je co? Tady jenom nějaký takový mizerný loot. Dejme tomu. Tady vypadá, že měl jídelnu. Výborně! Další časopis do sbírky. Je vtipný, že... Aha, hele, tady bych ji nechal. Muka, šery, pepř, nechci. A že... Čínský agenti nepijou nějaký svůj vlastní národní tovar. Vůbec to nejsou věrný prostě svý nacionalisti. Ale užívají si tady výdobytků americké kultury a pijou nukakou. Že tam někdo stojí, to byla taková divná silueta. Tak. Slyším nějaký zvuky, už mám koušnu, tady bude, předpokládám, radrouč. Někde. A tady. Ještě jeden. Dokonce glowing. To je ten švábik, co svítí ve tmě. Teda, že z tohohle nemám úplně dobrý pocit. To ani tak nevypadá jako jejich ošetřovna. Spíš jako něco na výslechy nebo na pokusy. Dveří, kudy se dá všude jít. A on tady jsem ještě nebyl? Nebo jo? Jsou tu schody. A to je na jedničku. Budu muset investovat nějaký body do těch paklíčů. Milimetrovky už ani nepotřebuju. No tady jsou ty tubusy. To skoro vypadá, jako kdybych teď už měl být. Kde jsem na mapě? Já myslím, že ty tubusy byly jinde, že ty byly tady někde. Jak jsem šel od toho, nebo tady. Ale minimálně to vypadá, jako kdyby něco odsaď posílali ven nahoru. No, přišel jsem odsaď. Tady byla ta Nuka Cola Quantum.
Tak co, bude to fungovat? Jo, chce to jinou ID kartu. No, tady jsem vylez do toho. Já si dosvítím, protože někde tady bude ta karta. Je možný, že je třeba někde zavřená v tom trezoru nebo v nějaký bedně, která chce ten perk speciální, že? Pak klíčovský. Tamhle je očíčko. A, uletělo, dobře. Šlo. Bych docela rád našel tu kartu. Je tady plný Fusion Core. Tak a teď jsem to tady rozbil, protože nepůjde prout. Ještě to pořádně tady zvizitíruju. Mikroskop chci. Mentaty se prodají. No, ty 45. Nosím pořád ten Somerset. Nosím. Představuju si ty starý velký 50-kilový pytle cementu. Může tady něco? Command, unavailable. Chce to heslo. Jak jinak? Pořád tu slyším ty roboty. To vypadá. No, jenom jedno je tam ten Fusion Core. Už jsem se zase ztratil, že nevím, kde už jsem byl a kde ne. Tamhle jsem šel, takže teď bych měl jít tady, myslím. Oh. Tenhle tady furt povídal. Dobře, co tady? Taky ne. Nemáte tady ID kartu zapomenutou? Ne. Taky to chce skill na to hackování. Dobře. A to už jsem zpátky u toho od poslechového centra, dobře, takže tam se nedostanu do těch dalších částí. No, škoda, přeškoda. Já nevím, kudy jsem sem přišel, tady jsou schody. Teoreticky bych mohl vyjít tím, jakože bych se načet do té lokace znova. No tak to byl, prosím pěkně, kryt čínských agentů, špionů a výzkumníků, kteří tu zjevně nedělali vůbec nic hezkýho. 45 minut.
aluminium kanistr a tady ty desky bych tu nechal, no vydat. No, a ono to vlastně stejně bude načítat, když potom odsaď půjdu. Vybral jsem to tady mimochodem. Nevybral. Se mohli schovat čínští agenti do Schmeichel kabinetu. Zatáhnout si žaluzie. Jsou ale lišáci. No. ...1071 level má ten týpek. Proč ne, proč ne? Jo, už se to načítá. Každý ho baví něco jiného. Asi úplně bych nepotřeboval mít takový level, ale... Myslím si, že na to tady není tolik věcí a s takovou replayabilitou, aby mě to úplně bavilo, ale... Pořád nemůžu zapomenout, že na tom Xboxu, když jsem to hrál po tom vydání, tak jsem taky udělal něco přes 1000 hodin. A hodně to bylo o tom, že jsem farmil ty legendární zbraně a zbroj. Furt jsem chodil na tu na Queenu a ve White Springu. A chtěl jsem toho legendárního fixera a teď nevím, na jaký build. No, to nevadí. Takže teď jsem zase teda před Mama Dolce. A mohl bych jít tady směrem do města. A nebo si to nechám na příště, protože už jedu 48 minut. Ještě tady vylutuju ty mufruity. Wild carrot. Bych mohl začít dělat mufruitovou zahrádku. Zase se to zaseklo. Šel do Morgantownu a jejich tady školy. Já už pomalu budu končit. Zase se odportuju tadyhle do svýho kempu. Zkusím, jestli mi tam půjde do té hlíny zasadit teďka, co jsem tady vybral ty... Pardon, ty mufruity a ty... tata nějaký, nebo ty karotky, nebo co jsem to tam našel. Bych je mohl sklízet a dělat si z nich... Dělat si z nich ty nápoje, případně polívky. Z čeho jde co? A kde mám ten kemp? Jo, tamhle. Se nejde přepnout. Už. No. Tady je hlína. Myslím, že tady by to mohlo jít. Tady nějaký jakože získaný nový. Jo, ten pankáč chtěl, abych mu tu postavil to rádio. Je to punk rádio. Úplně nevím, jestli ho chci teďka tahat. Fuuut. Tak schválně jde to. Tak moment. Tak to tady takhle rovnou. Aha, dobře, tak to nejde úplně.
protože to je z kopce, ne? To si ze... A už teda. To si ze mě děláš kopito. Jaký support to chce? Okay. Tak, ty děláme, to se ani nedá dát. Jo, a tato mám jenom jedno, aha. Toto, tato. Si tu taky teoreticky postavit už nějaký čerpadla na tu vodu. No ne, že by... Ne, že by se mi do toho chtělo to tady teďka hrotit v tom svahu. Se na to tak trochu no, mohl bych si sem dát ještě ten, tady ten boxovací tu hrušku a ten fortune teller, ale já nevím, kde to je. Proč mám zavřený symptomatik? To jsem taky myslel, že mám odemklý. Mně to bylo v rámci nějakého questu, ne? Divný. Nějaká teda nemám. Se pak schválně musím podívat do kempu těch předešlých postav, protože já měl pocit, že to bylo... To bylo z těch... z těch legendary runů. Nevím, teďka to řešit nebudu, zbývá pár minut. A něco jsem chtěl ještě udělat, a už nevím co zase. Určitě vyskrepovat. Všechno uložit do stežky. Tady si hodím ty nový a nový časopis. Jo, chtěl jsem uvařit ty radrouče. Těch mufrujtů jsem myslel, že to můžu ještě se... To je jedno. Tak, je to.
Nejsem si teďka jistý, ale už se dej sklízet. Já bych chtěl sklidit to tato, jestli už tady je. Není. Tak. 56 minut. Přemýšlím, jestli v těch zbylejch 4-3 minutách si ještě něco tady dělat. No tady to taky mě štve, jak to levituje ve vzduchu. Ještě jednou se podívám na ten... Jo, Fortune Teller je totiž ve Floor Decor, jasně. A měl jsem za to, že ten symptomatik byl... právě taky tady v tom jako atomovém. Je možný, že se pletu. Nebo to padalo z nějakých questů. Přidávají sem víc a víc prostě věciček a zbytečností. Jo, už vím, co jsem chtěl. Jsem získal nějaký plány totiž. Pool table? Jo, to je kulečník? Tak, to by bylo. No, já už to ukončím. Mějte se hezky, díky za sledování. A příště tady It's a Bomber a zas někdy čus čus.